prvních bikerů na mistrovství České republiky ve štafetách právě v tuto chvíli už odpočítáváme poslední vteřiny. A teď už první závodníci. Viděli jsme tam hodně rychlý rozjezd Espress.cz Scott Team Kolín, jak Šimon Vaníček, tak také Jakub Šírl, to byly ty nejrychlejší a vidíme tady už Šimona Vaníčka, Espress.cz Scott Team Kolín, Magdalena Mišeňová teď bude dostávat prostor a je to právě Magdalena Mišeňová, která pojede se zhruba 6, 7, možná 8 vteřinovým náskokem, nakonec to bude ještě pravděpodobně víc, zatím a pokud se podíváme na ten první čas, 11 minut a 39 vteřin, ztráta 10 vteřin a 6 desetin druhého týmu Espress.cz Scott Team Kolín. Tak zatím jsou to závodnice a závodnice, které tady jedou na první a druhé pozici. Už ale také vidíme kooperativu a počkáme si ještě na ty oficiální časy, protože v tuhleto chvíli už se nám budou dostávat také další týmy do trati. Teď vidíme už Pavlu Havlíkovou, která jede společně se Štěpánem Sloukalem, respektive teď už je to jen a pouze na ní, tak aby rozjela svůj druhý úsek kooperativy a týmu číslo 2. Tady je to ztráta 32 vteřin a 6 desetin. Scott Team Kolín 1 a Scott Team Kolín 2, to jsou zatím ty týmy, které jsou na první a druhé pozici. Teď už ale také Moravec Team 1 se ztrátou 48 vteřin a 7 desetin. Ano, to je zatím čtvrté místo, pokud se podíváme na té neobsazující Magdalenu Mišeňovou, která udržela ten náskok Šimona Vaníčka, minimálně co se týká umístění, a Tomáš Paprska teď jede z pozice velkého favoritu už do další pozice a do další třetí části. Vidíme tady ale také Kutnou Horu a to je startem číslo 6. Pavla Havlíková jela opravdu výborně, protože dovezla štafetový kolík pro Jakuba Katovíra s pohupou ztrátu 11 vteřin a 7 desetin. Ta ztráta byla mnohem větší v předcházející části, konkrétně 32 vteřin a 6 desetin. Pavla Havlíková tedy sjela koník 21 vteřin na svém úseku. Na třetí pozici teď Espress.cz Scott Team Kolín 1 se ztrátou 32, respektive 23 vteřin, ano. 23 vteřin a 2 desetiny a tam jsme viděli ze startovní číslem 4 Lucie Krupovou, která vyslala do posledního souboje dnešní štafet Jany Svatbu. Tak se nám to tady hodně vyrovnalo na prvním, druhém a třetím místě, protože na prvním úseku ty rozdíly ke třetímu místu bylo přes půl minuty, teď je to ale pěkně dáno, že co 10 vteřin, to je jedna štafeta. Espress.cz Scott Team Kolín 2 a první místo v tuto chvíli, to znamená Tomáš Paprska, který je do svého úseku s náskokem štafetu a tam jede Jany Svatba, který dokáže být hodně, hodně rychlý. Teď už se dostáváme ale také k čtvrtému místu, protože tady máme Moravecký 1 a to znamená Jana Desařová, která už vypustila do závěrečného úseku Dominika Prudka. Ještě čekáme na dvě štafety, a to konkrétně kooperativu 1 a také Moravecký 2. To znamená Anu Zemánkovou a také Elizabetu Germanovou, to jsou ty závodnice, které jsou v tuto chvíli ještě na svém úseku. Zatím máme 4 štafety, už v posledním úseku letošního mistrovství České republiky. Už jede! A mluvil jsem o kooperativě 1 a Elizabet Ungermanová, Jiří Přilánek, teď bude muset hodně, hodně šlápnout a pustit se do toho skutečně se 100% nasazením, protože ztrácí 50 vteřin na štafetu Moravec týmu 1. Je tady v tuto chvíli na pátém místě, na ty úplně nejrychlejší, na Tomáše Paprze. Takže v tuto chvíli už budeme ale kompletní a už budeme hledat jen a jen vítěze a závodníky na stupni vítězů, protože Anna Zemánková už má za sebou také úspěšně a v tuto chvíli už definitivně svůj úspěch. A je to jasné a tady se podržela ta výchozí pozice, která byla skutečně hodně luxusní a Tomáš Paprska se společně se svými parťáky Magdalenou Mišeňovou a Šimonem Vaníčkem stávají vítězi štafet mistrovství České republiky pro rok 2017 Espress.cz Scott Team Kolín 2, tedy na první pozici za 35 minut 50 vteřin a 5 desetin. Kdo se objeví na druhém místě? Tuto chvíli to vypadá na Jana Nesvadbu a Espress tak bude slavit nejenom první, ale také druhé místo, protože Jana Nesvadba je v cíli se ztrátou 24 vteřin a 9 desetin. A závodník, který tedy také za Espress dovezl své parťáky, a to konkrétně Luci Krupovou a Jakuba Šírla na druhé pozici. První a druhé místo tedy pro Espress.cz Scott Team Kolín 2 a 1. Tak v tomto týmu bude určitě hodně velká radost pro letošní rok, protože je to zatím v těch posledních letech nejlepší umístění, pokud se podíváme na závody štafet.
Očekáváme pravděpodobně kooperativu, která by se nám tady měla za několik chvil objevit. Bude to ale Kutná Hora. Kutná Hora a konkrétně Jakub Kavalír, který sáhl několik drahocenných vteřin a dováží své parťáky na třetím místě. Se ztrátou 1:06.3 Ztráta ale není důležitá. Co je důležitější, Jakub Kavalír, Pavla Havlíková a Štěpán Spouchal za kooperativu číslo 2. Berou bronzové medaile. Dvě, Štěpán Sloukal, Pavla Havlíková, Jakub Kavalír. Druhé místo vybojovala štafeta Express CZ Scott Team Kolín 1, Jakub Šíro, Lucie Krupová, Jan Nesvadba. A vítěznou štafetou letošního mistrovství České republiky v Brně se stává Express CZ Scott Team Kolín 2, Šimon Vaníček, Magdalena Mišuňová, Tomáš Paprstka. Luboš Vidlák, ředitel dnešního závodu, zároveň ředitel mistrovství České republiky a společně s ním doktor Marián Štětina, prezident Českého svazu cyklistiky. Tyto dva pánové, které ještě doplnil Petr Marek, předseda komise horských kol při Českém svazu cyklistiky, teď předávají medaile těm nejúspěšnějším štafetám. Jednou KC Kooperativa Jablonec nad Nisou a dvakrát Express CZ Scott Team Kolín. Takhle to přesně vypadá v tuto chvíli také. Pan doktor Marián Štětina teď už gratuluje a předává medaile druhému týmu v tuto chvíli, stejně jako Luboš Vidlák, kterého určitě uvidíme i v dalších dnech také u stupu vítězů, protože to je muž, který je velmi silně zasazen na co se týká letošního mistrovství České republiky cross country horských kol. Takhle to tedy vypadá z pohledu bronzové a také stříbrné medaile. A ještě čekáme na dekorování těch nejúspěšnějších, tedy Šimona Vaníčka, Magdaleny Mišeňové a Tomáše Paprstky. Vítězný čas letošních mistrů České republiky v závodě štafet 35:50 a teď už také dres pro mistra České republiky, konkrétně v tuto chvíli na tělo Magdaleny Mišoňové, která jela druhý úsek a teď tedy přebírá za Express CZ Scott Team Kolín 2 pomyslný a teď už také jasně daný a jasně viditelný dres pro nové mistry České republiky. Ztráta týmových parťáků na druhém místě, tedy Jakuba Šírla, Lucie Krupové a Jana Nesvadby. 24:09 Byl to právě Jan Nesvadba, který byl nejrychlejší, pokud se podíváme na ty absolutní časy. 10:43 O pouhé 3 vteřiny pomalejší byl ale Tomáš Paprstka, kterého teď můžeme vidět také v tom dresu pro vítěze mistra České republiky. Na třetím místě skvělý výkon Pavly Havlíkové, ale také Jakuba Kabíra a Štěpána Sloukala. Za 36:56 se v letošním roce tedy předávají bronzové medaile. Pánové Petr Marek, Luboš Vidlák a Marián Štětina, to byli ti, kteří gratulovali, předávali medaile a také ceny od partnerů Strabag Českého poháru a mistrovství České republiky pro 3 nejrychlejší štafety. Na třetím místě Kooperativa 2, Štěpán Sloukal, Pavla Havlíková, Jakub Kavalír, druhé místo Express CZ Scott Team Kolín 1, Jakub Šíro, Lucie Krupová, Jany Svadba a vítězný tým Šimon Vaníček, Magdalena Mišiňová, Tomáš Paprstka, Express CZ Scott Team Kolín 2. Gratulujeme všem medailistům, gratulujeme ke skvělým výsledkům, děkujeme předávajícím a těšíme se.